Zahraničí mi dalo. Vítám vás u další epizody podcastu Předpoklad úspěchu. Dnešním hostem je Sára Horáková. Sáro, vítej a díky, že jsi na mě udělala čas cestou z Oktagonu. No já děkuji za pozvání. Já teda jsem říkala, že jsem fakt autenticky, protože jsem přímo na cestě ze Stuttgartu. Ráno nám skončil turnaj, takže dneska autenticky v mikině. To je snad první fakt podcast, nebo vůbec místo, kde jsem v mikině, jinak mikinu vůbec nenosím. Jsme dva, aspoň nejseš v tom sama. Ale nedělám si iluze, myslím si, že většina lidí, kteří nás teďka budou poslouchat, tak si nás pustí díky tobě. Byť doufám, že pár věrných posluchačů už mám za tu dobu, co nahrávám, ale myslím si, že většina nás bude poslouchat kvůli tobě a primárně si myslím, že jsi teďka známá díky zrádcům. A já jsem se sám díval, jak ty to hodnotíš vlastně takhle zpětně, protože už to je nějaký čas, co jste vlastně donatáčeli, co už to odvysílala vlastně televize. Jak to takhle zpětně hodnotíš? Řekla jsi to výborně, protože já bych i řekla, že předtím, než jsem do zrádců šla, tak lidi vůbec nevěděli, kdo je nějaká Sarah, ale spíš třeba znali moje cesty, že třeba věděli, jo, takový video jsem viděla z Tanzánie nebo z Etiopie, ale vůbec si lidi nespojovali obličej s tím, co já jsem dělala a právě díky zrádcům je to teďka zase o krůček jednodušší v tom, že lidi si už dokážou spojit, jo, to je ta Sarah, která cestuje s tím batůžkem do Afriky třeba. Ale jak bych zhodnotila zrádce? Dneska je zrovna den, kdy dneska nám před rokem řekli, jestli jedeme nebo ne. Kdo jede, kdo nejede. Nebo minimálně pro mě to byl dnešní den, takže pro mě je to takový jako hodně symbolický. A teďka už vlastně začínají castingy už jsou u konce nových zrádců, druhé série a za chviličku jim vypukne druhá řada, takže já na to vzpomínám strašně hezky. Já jsem neměla žádný očekávání. Já jsem si fakt myslela, že Prima vezme 24 lidí, co byli na ulici, bude to někde na Prima Cool v 11 hodin večer a nic z toho nebude. Já jsem ani nevěděla, že to režíruje Markus Krug. Já jsem fakt nic nevěděla. Já jsem s tím šla do toho, že je to na 14 dní maximálně, takže 14 dní mě nikde nezabije a ani v práci, ani v Oktagonu nebo ve škole, ale věděla jsem, že je to skvělý koncept, který jsem si chtěla zahrát. Ale já musím říct, že vlastně, když jsem tady jel po Praze vlastně ještě před vysíláním, tak jsem viděl prostě billboardy, že jo, s Vojtou Kotkem, zrádci, říkal jsem si to, co to, já jsem vůbec neznal tu soutěž, vůbec jsem nevěděl, že něco takového vlastně existuje a dokonce jsem vlastně první 2 díly jako úplně vychladil. Ale pak jsem slyšel prostě od lidí to je úplně super, jako víš, že ten hype fakt jako byl obrovský. To jste asi vlastně jako by nečekali, ne vůbec? Já když jsem přijížděla na to, dejme tomu, my to máme říkat do komnat, protože my když jsme přijížděli, tak my se fakt nevěděli a nikde natáčíme, fakt někteří hráči, samozřejmě ti známější, dejme tomu, kteří byli vyloženě nakástovaný, oslovení, tak ty asi měli víc informací, ale já jsem fakt vůbec nic nevěděla, takže mě to upřímně bylo i docela jedno. Samozřejmě jsem doufala v ten největší úspěch, ale mě by ani ve snu nenapadlo, že by tam mohl být jako Vojta Kotek, protože pro mě jako to jméno je samozřejmě ne, že zaručuje kvalitu, ale v podstatě tak trošku jo, protože myslím si, že Vojta by taky nešel jen tak do něčeho a to stejný Markus Krug, když jsem si potom zpětně vyhledávala, jaký projekty on dělal, vlastně jako do ničeho lepšího si myslím, jsem ani jako nemohla jít, co se jako nějaké československé scény týče a hlavně já jsem měla takovou jako jednu podmínku sama pro sebe, že jsem nechtěla dělat nějaký jako kontroverze nebo bizár, protože upřímně jako já nemám ráda tady ty reality show typu čím víc bizáru bude, tím víc sledující budeš mít, prostě za mě je to úplně jako mimo a jsem překvapená, kolik lidí stále do toho chce jít s tím, že prostě si jde fakt jako nahonit čísla. Mně to připadá jako úplně zvrácený až tady tato doba. Ale zrádci prostě byl koncept detektivní hry. Neříkali jsme tomu ani reality show. Prostě detektivní hra, kde si jdeš zahrát v městečko Palermo. To jsi řekla hezky. A nebo ty jsi vlastně přihlásila sama, že jo? Ty jsi nebyla vlastně jakoby nakástovaná. Co tě k tomu vedlo?
Já totiž často nejezdívám domů, ale já si pamatuju, že tehdy jsem přijela, bylo to někdy v prosinci, po Kostarice tuším, přijela jsem domů a hrála právě reklama na to. Jo, prostě já nemám ani televizi, nedívám se ani na televizi, ale když přijedu domů, tak já mám takový jako rituál, že si hrozně ráda fakt sednu doma na gauč, pustím si televizi jako kulisu a vypiju si kafe, jo, je to hrozně jako fajn, taková úplně jako pohoda. Jo, jako hrozně si to užívám. Mám to stejně. No a ono to jelo v televizi, jakože přihlaste se a teďka tam jako šli ty lidi v hábitech, v těch kápích a já jsem si říkala, to je dobrý a já jsem fakt na tom gauči, trvalo mě to fakt chviličku a poslala tu přihlášku. A ta přihláška byla jako strašně strohá. Až teďka zpětně jsem si říkala, protože já jsem se dívala na video, který jsem tam posílala, který byl jenom na voice over. Jo, že já jsem to dala pár videí z cest a na voice over jsem jako dala cestuju si po světě, je mi 20 roku a teďka vám ukážu, že dokážu hrát i tady. Úplně jakože jednoduchý video. A pak už jsem šla na casting a bylo to. A v jednoduchosti je síla, že jo? Já bych řekla, že ano, jasně, jednoduchost, ale já si myslím, že já jsem i v tu dobu, kdy jsem se tam hlásila, tak bylo v době, kdy já jsem ještě pracovala v parlamentu v evropském a měla jsem jako až bych řekla trošku ne, že přehnaný sebevědomí to ne, ale jako myslela jsem si, že teď mě nic neskolí, mě jako nemůže nic rozhodit. Já se takhle brala, teď jakože já nejsem nějak extra emoční člověk. Když jsem se podívala třeba jenom na jeden díl v britské sérii, tak všichni tam brečeli, já jsem si říkala, ježiš, tak to bude úplně pohoda. Jo, prostě mě nic jen tak nerozhodí. No, tak viděli jsme to, že? Rozhodilo tě to? Mě rozhodilo to, jak velký projekt to vlastně byl. Já jsem na to vůbec nebyla připravená, jako vůbec. Jak jsem ti řekla, jakože já jsem si myslela, že to bude někde večer, úplně nějaká sranda show od Primy. A teďka já jsem viděla, jak tam přichází ty lidi, jaký obrovský štáb to je. Prostě, co to je sakra jako za obrovskou věc, do jaké jsem vešla. A v tu chvíli to na mě spadlo, že teď já nejsem vůbec připravená. Takže tady to si přišla vlastně na tu první natáčecí den a překvapila tě ta velikost vlastně toho štábu, chápu to správně? Nebo už tam byly nějaký třeba jakoby indicie předtím, že to může být vlastně něco mnohem většího, než jsi myslela? Já tohle asi můžu říct, nebo doufám v to, že to můžu říct. My totiž, když jsme přijeli, tak vlastně ty lidi, kteří tam na nás čekali, tak tam stáli s takovýma těma, já tomu říkám pádlo, který máš na letišti, kterýma ti vlastně projíždí věci, takový ten pípák, jo, jakože když si nemáš nějaký hodinky u sebe a tak dále. No teďka já jsem přišla na ten pokoj, samozřejmě nám zavázali oči, zavedli nás do pokoje a teďka tam čekala slečna, že mě jde prohledat kufr. OK, tak jakože dobře, jdeme si prohledat kufr, ale já jsem vůbec nečekala, že takovýho něco přijde. Teď prostě to nebylo, nebo není ani na Survivoru. A já jsem říkala, co to sakra je, že mě fakt jako prohledávají, nebo jako to bylo naprosto v pořádku. Já jsem, že by to tak správně mělo být. Ale v tu chvíli mě došlo, že teda asi to nebude jako jen tak. A byli všichni jako velice seriózní a tak. A já jsem si jako začala uvědomovat, že už jako není cesta ven. Už jsem neměla ani telefon, neměla jsem hodinky, takže nemáš pojem o čase, prostě nevíš nic. Máš zabarikádovaný okno, takže nevíš pomalu, jestli je den nebo noc a čekáš. A v tu chvíli to na mě začalo padat, že musím jako sakra si rozmyslet, jak tohle chci hrát, abych se dostala daleko. Napadlo ti, že se dostaneš vlastně až do finále? Mě to napadlo ve chvíli, kdy jsem si začala myslet, že Martin je zrádce. Protože jako ona v podstatě ten scénář v mé hlavě byl hodně jako podobný, jako vlastně byl. Já jsem si totiž myslela, že Martin je zrádce, že si mě chce nechat až do konce a že já mu to nedovolím. No tak jako myslela jsem si podobný scénář, že se dostal do finále, ale akorát ten zrádce byla Nicole a ne Martin. Stane se. Ne, každopádně takto, já jsem to říkala už v několika rozhovorech, že já si myslím, že jsem tam udělala strašně moc chyb. Myslím si, že bylo ten čas už nevrátíš. Fakt jsem byla slepá, dalo mě to hrozně moc a ty si hlavně jako uvědomíš úplně na konci, že fakt musíš odpustit nejdřív sám sobě, aby si dokázala třeba odpustit
ono jako nebylo co odpouštět, ale ty seš v tu chvíli hrozně zhrzenej. Jo, ty seš úplně jako zničenej tím, že tě někdo takhle obelhal, nebo takhle tě prostě obešel a já jsem měla jako potřebu to odpouštět té Nicole, ale přitom ona jenom hrála dobrou hru, jo, jakože vlastně klobouk dolů a dívám se na to jako zpětně jako skvělou zkušenost do života a kdyby mi někdo řekl, jestli zítra jedu hrát znova, tak se zbalím a jedu tam zas. Ale bylo mezi váma fakt takový, že protože jak jsem to vnímal já vlastně u té obrazovky, tak z začátku to bylo takový jako haha, prostě srandičky, že jo, občas někdo jako, nebo občas, každý den vlastně někdo vypad, ale jak vás tam bylo strašně moc, tak to bylo ještě takový, že jo, jako whatever, prostě někdo vypadne, ale prostě a chvilkama mi to přišlo takový dost stereotypní, že vlastně byla snídaně, pak byl prostě nějaká soutěž, jo, pak byl ten kulatý stůl a tak dále, ale jak vás tam prostě bylo míň a míň, tak ta atmosféra fakt jako brutálně housla. Jak vy jste to vlastně vnímali přímo tam na tom place, že fakt jste si šli jako po krku extrémně milosrdně, nebo to takhle působilo třeba na kameře, že to tak vlastně se stříhali, aby to tak působilo na ty lidi, že tam fakt byla taková jako až úzkost někdy, nebo já nevím, jak to nazvat. Střih nám si myslím ještě hodně pomohl. Bylo to tam mnohem, ta atmosféra byla mnohem hustější. A ono, jako ty první dny, ty musíš jakoby hlavně přežít v uvozovkách. Jako když to teďka řeknu hodně hloupě, ono to říkalo i pár mých spoluhráčů a ono to je pravda, jako tobě z začátku úplně jedno, jestli vypadne z rádce, nebo jakože koho vyhlasujem. Tobě to je úplně jedno, ty potřebuješ přežít a ty víš, že když budeš ze začátku u toho kulatého stolu sekat ty zrádce, tak stejně budou noví. Rozumíš? Takže já jsem věděla, že jako takhle to já jsem potřebovala přežít. A zjistila jsem hned ten druhý, třetí den, kdy ta atmosféra fakt dobrá nebyla. A všichni se jako báli, že řeknou něco nesprávnému člověku, ten člověk to uslyší a bude třeba zrádce a hned je mrtvý, jo. Ty prostě z začátku vůbec nevíš, komu máš věřit, ale zároveň si musíš udělat nějaký aliance, protože ty, jako je dobrý mít alianci i s věrným, protože po tobě nepůjde, ale je dobrý mít alianci i se zrádcem, protože ty chceš mít kamaráda zrádce, aby tě prostě večer nenapsal, jo, to je úplně, a proto jako svým způsobem i ta Nicole v tomto mě jako hodně jako pronesla až do toho finále. Můj zlomový bod byl tehdy, kdy mě tak jakože na mě ukázala prstem Kateřina a Kateřina se další den neprobudila, byla mrtvá a teďka právě ty slyšíš z různých rohů, že to fakt můžu být já ten zrádce a proto já se tam ne, že z toho složila, ale tady to už vlastně můžu říct, protože ty když chodíš do zpovědnice, tak a oni se ti ptají otázky, tak tam nesedí člověk, je tam jenom reproduktor a kamera a ty jenom posloucháš ty otázky. A teďka, když oni se tě ptají, Sarah, uvědomuješ si, že za 2 dny nebo během 2 dní pojedeš domů? Sarah, uvědomuješ si, že tohle tě bude prostě stát místo ve hře? A teďka jedou na tebe tyhle otázky a nikdo tam nesedí, jenom ten reprák. Takže ty se do toho začínáš dostávat, že už tě je fakt zles ze sebe, jak to vlastně hraješ blbě. A já jsem začala tak trošku natahovat, že už mi z toho bylo jako blbě, že prostě fakt asi jako pojedu dneska domů a já jsem nechtěla jet domů. No a teďka já jsem začala natahovat, no a potom oni ti řeknou, tak, zpátky do reality. Takže ty prostě seš rozhozenej a teďka oni se ti zeptají, co je? No a už to jedeš, jo. Takže já nemám ráda, když tě někdo lituje, úplně to nesnáším a teďka prostě tam to bylo jako, všichni se snaží litovat, všichni samozřejmě se snaží hrát na všechno. No, hele, 5. přes 9. Když nás bylo 24 nebo 23, protože Radovan vypadl docela rychle, tak to bylo fakt hrozný. Jako ten začátek pro mě byl, paradoxně fakt ten začátek pro mě byl mnohem těžší, než potom ten konec, no. Vidíš, to je dobrý, že to říkáš, protože já jsem to prostě takhle jako divák vnímal vlastně úplně v obráceně, víš? No. Ale chápu. No, jakože ono na konci samozřejmě je blbý to, že ty víš, že už můžeš jako jít každou minutou domů, jo, jako víš to a je ti z toho taky blbě. Každý den se jakoby, co se vzbudíš, tak nevíš, jestli bude noční mise, denní mise, jak to bude, kolik je hodin, ty nevíš, kolik je hodin, takže prostě nevíš, ale fakt ten začátek a vím, že by to pro mě bylo těžký úplně asi kdekoliv jinde, protože pro mě je hrozně těžký si udělat kamaráda na lusknutí, jakože rychle si jakoby s někým začít bavit, aby si měl tu alianci, ale je to tak prostě v každé reality show, jako bohužel s
tím, se kterým začneš táhnout ze začátku, tak pokud se jako něco extra jako zásadního nestane, tak s tím táhneš až do konce, no. Jsem se právě chtěl zeptat vlastně, jestli je to možné, že tam fakt jako vytvoříš až tak silný vztahy vlastně, že v nějakou chvíli do toho spíš jako vtáhneš ty emoce, než vlastně jakoby tu logickou stránku věci. Mně se líbilo, když Marie říkala, že jeden den na hradě je jako 10 dní pro nás. Fakt. Protože tam se stane tolik věcí, že ty si připadáš, že už seš tam strašně dlouho. A my jsme tam byli třeba 4. den a ty si fakt připadáš, že tam seš jako měsíc. Je to takový jako zvláštní, až to říct, ale ty si s těma lidma vybuduješ tak pevný pouto, protože najednou tě spojuje jenom ta hra a ty se bavíš jenom o té hře. Jasně, máš tam nějaký small talky, kde se jako bavíš o nějakém svým životě venku, ale ty si najednou připadáš, že když zemřeš, tak zemřeš doopravdy. Jo, já tam totiž říkám v jedné, jakože, ale teď Jan je mrtvej. A jako mě to fakt bylo až líto, jo, že jako teď už to nevrátíme, Jan je prostě mrtvej. A co já s tím teď, jo, takže asi mě dá zapravdu každý člověk, kdo byl takhle jako někde zavřený. My jsme všichni jsme dementi, všichni koukáme do telefonu. Ten čas tady běží tak strašně rychle a teďka tam ti vezmou všechno a najednou zjistíš, že začneš vnímat úplně jiné věci, začneš si víc povídat s těma lidma, zjistíš, kdo je opravdu extrovert a kdo je opravdu introvert, jo, tady jako všichni s telefonama, kde jako všichni napíšou nějaký komentář, tak všichni si myslí, že jsou jako frajeři, ale pak to tam říkají těm lidem jako do obličeje, takže jo, uvědomila jsem si tam spoustu věcí, no. No to je super, ještě se pak k těm zrádcům určitě vrátíme, ale teďka to, co jsi řekla, nechci to úplně nechat ležet ladem. Vzala jsi třeba ty z toho něco, co ještě pořád aplikuješ, třeba právě to s tím telefonem, že při každý volný chvíli jako nebereš ten telefon do ruky, nečekuješ zprávy, ale že třeba seš jako jenom v tom momentě a jenom prostě seš. Já bych řekla, že díky svým cestám, hlavně teda třeba těm africkým, jsem se jako uvědomila, že ten telefon má být fakt jenom ten sluha a já nemám být sluha toho telefonu. Asi každý, kdo začne mít třeba nějaký rádoby fanoušky nebo prostě lidi, co rádi sledují jeho tvorbu, tak já třeba jsem člověk, který rád odpovídá těm lidem. Když se mě prostě někdo na něco zeptá, ať už je to v komentáři nebo je to ve žádostech, jsem fakt ten typ člověka, který nedokáže to odstranit, ale radši prostě si 2 hodiny dám v neděli a odepíšu, jo. Ale zase na druhou stranu, kdybych ten telefon měla pořád v ruce, tak pořád je na něm co dělat a to prostě nechci. Takže fakt i jako díky těm cestám jsem si uvědomila, že fotit, natáčet, dronovat jako super, ano, ale prostě netrávit čas na sociálních sítích. Já víc jako do těch sociálních sítích dávám, než z toho beru. Já fakt sleduju jenom lidi, který znám, nesleduju jedinýho influencera jako nějaký vzor vůbec, fakt jenom jako lidi, kamarády, který znám ze světa hlavně a tak mě to vyhovuje. To je super. A je něco jiného třeba, co ještě jako aplikuješ, co ses tam právě jako naučila a neseš si sebou dál? Já bych řekla, že je to trpělivost, protože já nejsem úplně tak moc, nebo předtím jsem nebyla vůbec trpělivý člověk. Já jsem hrála dřív na klavír, já jsem to nesnášela, já se do toho mlátila, protože já už se to chtěla umět. A nešlo to tak rychle. Tak bych řekla tu trpělivost, protože ty si tam uvědomíš, že stejně musíš na všechno čekat. Kamery, tohle. A já jako v reálném životě je pravda, že já fakt žiju strašně rychlej život. Já prostě mám ráda mít v kalendáři od 8 od rána do 8 do večera prostě program a tak mě to baví. Jo, takže snažím se být víc trpělivá, snažím se vždycky vzpomenout i na ten hrad a nevím, jestli se mě to daří tak, jak bych chtěla, ale všechno půjde. Přesně. A možná ještě poslední věc vlastně k těm zrádcům, než přejdeme na další témata, zase tím nestrávíme celý podcast, i když věřím, že bychom měli o čem si povídat, to každopádně. Ale vy, když jste vlastně skončili, měli jste dovoleno spolu nějakým způsobem třeba jako komunikovat, nebo jak tohle vlastně funguje? Chápu, že jako, že nemůžeš to říct nikomu venku, možná třeba těm nejbližším, ale to taky pravděpodobně jako ne, ale vy mezi sebou. Jednoduchá odpověď, nemohli. Vůbec. To muselo být strašně těžký, jako? Pro mě byl těžký první den. Jakože to jsem fakt měla krizi, protože ty se vlastně s tím, ty ani to nechceš nikomu říct. Jo, teďka ještě ta Nikol nás tam fakt úplně jako, jak to říct hezky,
Namazala si vás na chleba. Ano, jo? přesně, to je to hezké slovo. A ty to nemůžeš nikomu říct, takže maximálně se o tom můžeš pobavit s lidma ve štábu, takže si můžeš někomu napsat, ti prostě taky nechtějí odpovídat, protože nechtějí prostě ovlivňovat i tu aftergame, jakože až se to bude vysílat, že jo, prostě nechat v sobě ty emoce, ale ty to v sobě musíš toho půl roku dusit. A Markus nám právě psal, jakože ať se nikde nevídáme, blá, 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 takže jako my jsme se to snažili dodržovat, myslím si, že jako většina z nás se fakt snažila, jako aby když už se třeba někde potkáš, tak prostě fakt ať to nikdo neví, jako ani žádná kavárna, nic, protože fakt mohlo se stát, což se i stalo, my jsme nevěděli, jaký to bude mít úspěch, jo, že někdo mě uvidí někde na kafi s Nicole, zjistí, jo, však já jsem je viděla někde tam v květnu na kafi, ty dvě jsou v pohodě, jo, takže rozumím tomu, proč to tak bylo a myslím si, že je to jako naprosto správný. A pak, když jste se vlastně viděli, tak ty vztahy vlastně jako pokračovaly tam, kde skončily, protože samozřejmě já vím, že třeba když se s někým nevidíš jako půl roku, tak to trošičku jako vyčpí, víš? Nevyčpělo. Okay. Já byla tam úplně ta stejná, v nějakých lidech i zlo, což jsem byla docela jako překvapená a jako já si myslím, že hru hrajem pořád. Jako fakt. Já můžu natýzovat, že v květnu vyjde něco se Zrádci. Bude to zajímavý. My jsme to před pár hodinama dotočili a fakt jsme pořád na hradě, jsem si uvědomila. Fakt jsme pořád na hradě. To je hodně zajímavý, že vlastně po tak dlouhé době to ve vás furt jako ještě je. Než se vrátíme zpátky k podcastu, rád bych vám představil českou firmu Flow Nutrition, která vyrábí doplňky stravy. A já musím říct, že po těch pár měsících, co s nima spolupracuji a vlastně používám jejich produkty, tak určitě nejoblíbenější, nebo mezi nejoblíbenější produkty patří jednak tenhle Focus. Kdo má třeba problémy s soustředěním nebo to chce trošku ještě vylepšit, tak určitě doporučuji Focus. Dalším, co určitě bych doporučil asi všem, a myslím si, že na tom se shodne většina výživových poradců, což já určitě nejsem, ale myslím si, že omega-3 jsou hodně důležitý, respektive nikdo z nás asi nemá dostatečné množství. A dalším doplňkem, který používám v podstatě na denní bázi, tak je ten sleep na spánek. Jinak samozřejmě Flow Nutrition toho nabízí mnohem víc. Slevový kód úspěch 10 pro všechny produkty. Mrkněte na to, třeba vás něco zaujme a když nakoupíte se slevovým kódem, tak budu jedině rád. A teď už zpátky k podcastu. Hlavně jako já jsem zjistila, že lidi se nemění. Asi tak, no. Já jsem v tomto jakože hodně naivní. Jako já bych řekla, že já se vždycky jako snažím na spoustu věcí hledat to dobrý, ať už je to v práci, ve škole, jako kdekoliv. Já prostě jako hledám si ty dobrý věci. Jo, ať už je to v Africe, kde prostě nemáš co jíst, co nemáš co fakt do huby, ale tak prostě dobrý, seš na čerstvém vzduchu, prostě najdi si vždycky to jako dobrý. A tady jako jsem se to hledala vždycky jako, nebo snažila hledat taky a někdy se to nevyplácí. No, uvidíš sám brzo. Okay, dobře, budu se těšit. Můžeme vlastně, jak říkáš, můžu se těšit i posluchači, diváci, co nás teďka poslouchají. Ale možná poslední věc a zároveň takový vlastně oslý můstek k těm dalším činnostem, protože toho fakt není málo. Ale jaký to bylo vlastně koukat se na sebe potom v televizi? Vlastně s tím jako v pohodě, protože můžu si představit, že některé lidi s tím taky můžou mít problém. Já jsem dřív měla hodně problém se svým hlasem, jo, že jsem nedokázala poslouchat svůj hlas, ale to asi je tak skoro u každého, pokud zrovna nestuduješ nějakou hereckou školu nebo něco takového. Ale právě z toho důvodu, že jsem hodně natáčela videa z cest, kde jsem teda nebyla až tak moc vidět já, ale spíš ty cesty, tak na to jsem si zvykla. A potom v televizi paradoxně nebylo to tak hrozný. Jo, já jsem se jako bála, že jako upřímně, jako je to všechno o střihu. Jo, ten střih z tebe může udělat úplnýho jako i hlupáka, i člověka, který je zlej, fakt se to dá, jo, protože ty natáčíš 12 hodin denně minimálně a řekneš spoustu blbostí, fakt jako spoustu, takže dalo se, ale myslím si, že jako každý z toho byl vystřihaný jako velice dobře, v tom nejlepším světle. Takže jasně, někdy se jako takhle jsem se na to koukala, že jsem si říkala, já nevím, jestli to chci vůbec vidět, hlavně když byly ty jako veřejný promítání, tak to vždycky jsem takhle jako sjížděla, protože jsem si říkala, vážně to tady všichni vidí za mnou. No, stane se, ale byla sranda, já jsem si to hrozně užila. Super.
Ty když teďka vlastně, jsme trošku naznačili, že ty pracuješ pro Oktagon, vlastně tvoříš i na sociální sítě, natáčíš videa z cest a tak dále. Vlastně fakt těch aktivit je strašně moc. Viděla si třeba právě po těch zrácích, že tobě, potom co se to odvysílalo vlastně v televizi, že tobě vlastně jako osobě to strašně moc pomohlo právě třeba v té tvý další jakoby tvorbě, v kariéře a tak dále? Určitě mi to pomohlo v tvorbě, protože najednou, já jsem teda měla ještě jako jinou, dejme tomu motivaci, protože když jsem přijela z Hradu a já jsem furt nad tím přemýšlela, jo, protože vy jste to viděli, ten konec, jak to celý bylo, až prostě v prosinci. Ale my jsme to dotočili, tuším, posledního dubna, jo, což je prostě strašně moc měsíců. A já jsem potřebovala rychle nějak zaměstnat hlavu, dělat úplně něco jiného, abych já nemyslela na ty zrádce, protože já bych se jako užrala a já bych to Nicole fakt nenáviděla, protože my jsme se ani nemohli vidět. Teďka Nicole v tom dubnu nebo v květnu dávala jako storíčka typu dala tam nějakou knížku o vraždách. Jo, přečetla jsem si a já dělá se ze mě prdel. Takže ona prostě ještě si jako čte o vraždách, jo. Úplně jsem měla nervy, ale samozřejmě každý má jiný koníčky. A já jsem jako se fakt snažila zaměstnávat hlavu jinak, takže jsem měla i jako takovej větší docela jako drive všechno dělat jako 10krát víc. Mm-hmm. A jo, takže mě to jako posunulo. A teďka je to samozřejmě lepší, protože tím, když třeba jako napíšu nějaký článek o nějaké cestě a je tam můj ksicht, tak prostě lidi si řeknou, tyjo, to je ta ze zrádců, ne? Mm-hmm. A jo, teď mě to pomáhá, za půl roku zase o nás ani jako neštěkne pes, ale to vůbec nevadí, oni budou zase jiný projekty, ale užívám si to, jo, okay. Líbí se mi to. Měla jsi třeba na svou vlastně osobu i nějaký jako hejt a pokud ano, tak jak s ním pracuješ, protože samozřejmě s tou televizí to jde ruku v ruce a tím, že ty vlastně natáčíš fakt jako hodně na ty sociální sítě, tak si myslím, že ty hejtři prostě se můžou jako projevit. Já jsem se toho bála. Myslím si, že dokážu nad tím mávnout rukou, nejsem úplně člověk, který by se tím užíral. Samozřejmě vždycky nějaký jako škaredej komentář se najde, když tam máš prostě 10, já nevím, třeba já jsem hodně dávala videa jako s krojem, kde ty videa měly fakt jako třeba 2-3 miliony zhlédnutí, bylo tam třeba 3000 komentářů, vždycky se tam najde nějaký škaredej, ale v tom obrovském množství to fakt už jako se snažím přehlížet. Co se zrádců týče, já jsem si fakt myslela, že budou dvě možnosti. Buď vyjde Nicole jako strašná svině pro Čechy, jo, protože mohlo se stát, mohla být jako sestříhaná jinak a mohli ty lidi nenávidět, že je fakt jakože zlej člověk, přitom to tak není. A nebo budeme my, ti hlupáci, kteří jsou úplně slepí. Vlastně jediný, kdo z toho nevyšel úplně nejlíp, bych řekla, a že na něj trošku jako byly útoky, trošku hodně ze začátku, tak byl Tuňák, protože tam samozřejmě měli nějaký jako, dejme tomu, názorové neshody mezi Nicole a Tuňákem, ale já jsem fakt jako se nesetkala s žádným velkým hejtem, jo. Já vím, že mě pár lidí prostě, kdo, dejme tomu, jsou tady v této branži, říkalo, hele, hlavně prostě řekni tak, jak to cítíš do těch rozhovorů, prostě nepřehrávej to, řekni tak, jak to je, taková, jaká seš, protože takovou ti lidi stejně budou mít rádi, takže já si to řekla na rovinu, že jsem prostě byla hloupá v tu chvíli, jo, že jsem neviděla spoustu věcí a že jsem fakt byla naivní, jako já jsem jako fakt byla taková, jo, že já jsem si to přiznala a ty lidi to hrozně hezky vzali, že hele, tak aspoň si to uzná, jo, ale nemyslím si, že jako potom je takovej člověk i v reálu, prostě bylo to o té hře, mohla jsem to hrát samozřejmě jinak, mohla jsem to hrát lépe. Na druhou stranu, já jsem si fakt říkala, že já jsem se bála hrozně toho FOMO, jak to říct česky, že jsem se bála, že si nezažiju všechno v té hře. Což já jsem si vlastně zažila úplně všechno. Já jsem zažila každou misi, každou, chtěla říct kmenovou radu, každý kulatý stůl. Vlastně jsem fakt jako došla až ke konci, akorát jsem si neodnesla peníze, takže já jsem spokojená, fakt. Splněno. Jo, odškrtnout to můžeme dál, přesně. Odškrtnout to, přesně. Když půjdeme dál i v tomhle podcastu, můžeš vlastně prozradit, co všechno ty děláš a čím vším se zabýváš? Ten list je dlouhý, já vím, ale... No, tak to jsme tady byli asi dlouho, tolik času nemáme ani jeden. Nějaký hlavní věci.
Já si jako dejme tomu, když se představuju, tak já si nerada představuju jak nějaké jako influ sranda. Zrovna můj kamarád mě říkal, že nemám influ lidem říkat influ srandy, že to zní pak blbě, ale já to myslím jako špatně, ale já si myslím, že jsem spíš jako tvůrce. Já strašně ráda jako tvořím různé věci, už jako od jak živa jsem potřebovala furt něco tvořit, vytvářet něco novýho a takže pracuji pro Octagon, teď už to bude kolikátý rok, 3., 4., už ani pomalu nevím, 3. tuším, kde vlastně mám jako skvělý kolegy. Ondra Novotný vždycky říká, že my nejsme rodina, jsme tým, jsme rodina, jo, prostě Octagon je jedna velká rodina, já si za tím stojím, ale doufám, že to nikdo nebude poslouchat. A vlastně je to taková zase jako pro mě zkušenost, kde já říkám, že jsem si trošku naostřila lokty, protože já jsem tam jako fakt začala, když jsem byla hodně mladá a otevřelo mě to hrozně moc nových dveří. No, ale já vlastně jako i říkám, že mám ráda balans, takže když jsem byla v tom Octagonu, což je prostě MMA, jo, všichni jako bloody sport, že je to jako škaredý, že ne, ale za mě to je ta disciplína, jo, takže já jako Octagon vidím disciplínu. No a na druhé straně jsem potom šla do Evropského parlamentu, což prostě ty váhy jsou jako vždycky úplně jako jinde. Takže jsem se na nějakou dobu odstěhovala do Bruselu a byla jsem tam po boku Dity Charanzové, což je bývalá viceprezident Evropského parlamentu a od ní jsem se naučila zase úplně jiný hodnoty. Takže jako takový hlavní 2 věci, co mě v minulých letech, dejme tomu měsících potkaly, tak byly opravdu tady tyto 2 zaměstnání / koníčky. Já vždycky říkám, že fakt já nemám práci, já mám jenom jako super koníčky, protože dokud je to koníček a baví tě to, až za to dostáváš peníze, tak je to úplně to nejlepší. No a mimo to píšu a natáčím pro Refresher, což je taková jako další fajfka v mém deníčku, protože já jsem vždycky jako chtěla být takový trošku reportér z cest. Já nejsem úplně dobrá před kamerou, já jsem radši na ty voiceovery, ale zase něco, co mě strašně baví, protože někdo to sleduje, což se sama divím a lidi to baví, inspiruje. No a taky jsem studentka Masarykovy univerzity, zrovna zítra mám s mojí vedoucí bakalářské práce schůzku, tak doufám, že to všechno dobře vyjde, no takže to je takový jako poloviční balíček z toho, co dělám. A na schůzku držím palce určitě. A když bychom to měli nějako rozbetlovat, a ještě dodám, že ty jsi byla vlastně vícemis České republiky v roce 2021. To do toho balíčku většinou nedávám, to tak jako, že házím už za tu tajemniky, děti to tak hodím za tu sedačku. Jo, byla jsem i v Miss, ale pro mě už je to jako taková docela dávná historie, protože říkám, jo, já už jako teďka jsem spíš ten autentický člověk, snažím se prostě ze sebe autentický, to je takový blbý slovíčko, ale já jsem dřív byla měla jsem masku, jo, normálně bych tady takhle seděla, takhle se na tebe koukala, takhle se vždycky jakože i u jídla se hlídala, aby všechno bylo v pořádku, protože tak je to tak trošku v té a je to naprosto v pořádku, učí, aby jsem vždycky byla tou vizitkou. Všude jsem nosila podpatky, sako, no tak už mě moc nepotkáš, no. Ale je to fake, jako celá ta branže, nebo jak ty bys to nazvala? Za mě si myslím, že Táňa Makarenko dělá tu Miss dobře. Jo, já jsem byla teďka na jedné akci její a já si fakt vlastně myslím, že ona to dělá dobře. A pro holky, který v tom vidí smysl života a vidí v tom tu budoucnost, vlastně jako super. Pro mě to je fake. Jo, já když jsem tam byla, což, hele, jako mě bylo fakt 17 roku, jo, takže já jsem měla úplně jiný priority, prostě hlídala jsem si fakt hodně váhu, hlídala jsem si prostě vlasy, řasy, toto, fakt jako řešila jsem úplně jiný věci, pro mě to bylo fake. Já prostě taková nejsem, jakože možná v tu dobu jsem se jako cítila takhle, že taková chci být, ale přitom nemyslím si, že to byla jako pokud bych se tou cestou vydala, tak vím, že bych nebyla tak šťastná, jako jsem teď. Dá se říct, že to je prostě povrchní věc, jakoby, no, že si spíš jako, a hlavně teďka, jak je vidět, tak to, co děláš, tak tě naplňuje, takže jsi prostě vydala jako správnou cestou, že jo? Já bych spíš řekla, že Miss ti otevře spoustu dveří a ty už si pak musíš vybrat, jakýma půjdeš. Máš tam vlastně fakt jako otevřený
dveře, ať už do světa, protože můžeš jít na světovku, můžeš vlastně zůstat v Česku a založit si něco svýho, protože tam městě v tom podporuje. Oni chtějí jako vzdělaný holky. Pro mě to bylo spíš něco, kdy já musím trošku někoho poslouchat, protože já jsem byla v Miss České republiky, ta nejprestižnější bych řekla, že je teďka v Česku Miss Czech Republic, kterou má právě Táňa Makarenko, já jsem u Táni nebyla. Bylo to úplně něco jako kompletně odlišného a pro mě to byla ne ztráta času, to vůbec ne, ale zabere ti to opravdu spoustu času a musíš se tomu věnovat, protože když to neděláš na 100%, tak to radši nedělej vůbec. No. A ty se díky tomu vlastně dostala, že jo, i do Číny a do Tanzánie. Jaký to pro tebe vlastně byly zkušenosti? Já jsem někde četl, že vlastně Čína to je taky jako úplně, že jo, jiný svět, všechno tam vlastně funguje jinak. Ty jsi tam teda jela relativně jako v mladém věku, že jo? Jak to na tebe vlastně působilo tehdy? Já jsem v Číně byla, když mě bylo, tuším, 18-19 roku, což prostě člověk je ještě mladý, hloupej, že jo, tak jako dobře, teďka mě není o moc víc, ale pořád, jo, prostě byly to nějaký moje první cesty a byla jsem tam měsíc, což pro mě bylo jako docela dlouhá doba, protože já jsem docela jako rychlo cestovatel, já jsem tam batoh, zbalím se a každý týden prostě se snažím být jinde. A já jsem tam byla na jednom místě fakt dlouho a je to fakt jiný svět. Já jsem byla v Chengdu, se to říká, a to je jako místo, kde to je veliký jako Česko. A ty to nechápeš absolutně, jako co se tam děje. Jo, ty tam třeba chceš přejít přes přechod, teďka všichni jakože jsou tam na pozoru, protože všude tě hlídají kamery, je to fakt jako jiný, takže já se to snažila jako brát z nějakého mojího cestovatelského hlediska, ale když bychom se bavili o Miss Asie, oni jsou jako blázni tady do tohoto, jo, prostě nás si všude všichni fotili. Teďka já jsem ještě dřív měla fakt jako dlouhatánský blondětý vlasy, a měla jsem fakt jako, furt všude jsem nosila podpatky, jo, fakt měla jsem o 15 kg, jako vypadala jsem dřív jako, že dejme tomu nějak k světu a pro ty Číňany to bylo úplně jako, potřebujeme fotku a teďka to bylo jako prvních pár dní je to jako v pohodě a potom už ti to připadá jako sakra divný, takže Čína, dobrý zážitek, no, netopíra jsem tam nejedla, ale jako byla to fakt zajímavá zkušenost. To bylo nějak po covidu, nebo to bylo nějak v tom období? Po covidu. Ta Čína se taky asi podle mě musela jakoby dost změnit, že tam museli být třeba už nějaký opatření jakoby znát, víš a tak, nebo to na tebe tak nepůsobilo? Na mě to až tak moc nepůsobilo zrovna v té Číně, jako kde to na mě působilo, tak třeba byla právě jako Tanzánie, Afrika, Zanzibar, protože já jsem tam byla jako dejme tomu v podobném období a v Tanzánii ještě tenkrát byly monkeypox, což jsou opičí neštovice, nebo nějak tak se tomu říká v češtině. A tam teda ty opatření jako hlídali mnohem víc, ale v té Číně mně připadá, že to je tak jako obrovský svět, že ty lidi tam mají fakt jako svoji nějakou bublinu. Možná to přišlo jenom mně, ale že vůbec jako nevnímají nějak jakože zbytek toho světa. Jo? Mně připadá, že jako Evropani jsou hodně, bo já zase jako v mojí bublině to takhle vidím, že jsou hodně otevření, jo, cestovat, kultury nový, super. A té Číně je to taková, jako mně přijde uzavřená bublinka, že spousta těch lidí, když to řeknu jako blbě, bez té VPNky nějaký věci fakt nevidíš. Na spoustu věcí se nedostaneš, na Instagram, prostě na socky se nedostaneš v podstatě bez té VPNky. A prostě je to tam tak trošku nějaký věci jako vystrčený, no. To je trošku izolovaný prostě svět, jo, i tím režimem určitě. Jo, jakože určitě to nechci jako porovnávat, já nevím, prostě třeba jako s Koreou, jo, to vůbec, jo, ale působí to tam na tebe, nebo minimálně na mě to tak působilo, prostě bylo to pořád to Chengdu, jo, já nevím, jestli ty jsi někdy třeba o tom slyšel, ale pro mě to bylo úplně nový město, obrovský město a ještě je tam strašně moc lidí, kteří prostě jdou do práce, jdou z práce, nazdar, tím končí den. Jo, tam není úplně jako všude. Asi to je tak jako ve spoustu zemích. Pro mě to tenkrát byl šok, no. Že zase to beru nějaká zkušenost, nějaký zajímavý zážitek, zase máš prostě odškrtnutou takový další destinaci, ale není to asi nějaká srdcovka, že by ses tam prostě vracela zpátky ráda, tak chápu. Ne, do Číny teďka letenky koupený nemám. A když už jsme byli u toho, a ty si už to zmiňoval taky v té Tanzánii, tak tam jsi byla taky vlastně na soutěži, že jo? To byla nějaká Miss Jungle, něco takového. Miss Jungle International, no, bože, no. To byla zase jaká zkušenost pro tebe? To byl bizár zkušenost. Prosím tě, já jsem tam přijela o pár dní dřív a soutěž se zrušila.
Jo, to byl jako první bizár. Prostě Afrika, Hakuna Matata, tam nic nefunguje. Ale já jako vlastně nevím, jaký na to mám mít teďka názor, protože mě už teďka jako vůbec nepřekvapuje, že to bylo takový, jaký to bylo. Oni nakonec udělali soutěž, kterou jsem vyhrála. Jo, jakože bylo to takový halabala, bylo nás tam kolik? Asi 10, mělo nás tam být 50 těch holek, prostě bylo to fakt hodně zajímavý. A co mě dala Miss Jungle, tak mě dala to, že když jedu na cestu do Afriky, tak musím mít sebou všechny prášky, které by mě případně mohly nějak jako zachránit, protože já jsem byla v Aruši, což je místo úplně na severu Tanzánie, prostě safari. A já jsem jakoby něco chytla. Do dneška nevím úplně, co to bylo, já jsem byla potom na nějakých testech, no. Nechci to radši vlastně vědět, co jsem chytla, ale já jsem fakt 10 dní byla úplně nepoužitelná, takže příjemná to zkušenost nebyla. Potom jsem se vydala na cestu do hotelu a moje máma se o mě bála, takže zavolali, jestli náhodou prostě nemůžu zjistit, kde jsem. Byla z toho trošku jako drama v Tanzánii, ale mně se tam vlastně jako nelíbilo ta soutěž, ta se mně nelíbila, ale vlastně se mně líbilo to, jak tam ty lidi žijou. A tam jsem si uvědomila, že vlastně Afrika je takový můj jako nejoblíbenější kontinent, protože ty lidi jsou tam vlastně tak jako strašně čistí, je tam čistá radost, kultura, tance, fakt to tam miluju. Jako když bych jako měla si vybrat místo, kam budu jako lítat častěji a měla bych víc času, tak fakt jako budu navštěvovat samozřejmě bezpečně země Afriky. No. No to je fakt strašně zajímavý, že vlastně každý na tu Afriku má trošičku jakoby jiný pohled. Jo. To je, já tam budu muset zaletět a udělat si na to svůj vlastní názor, protože já jsem tady měl vlastně holčinu, která má na Zanzibaru vlastně hotel, je to nějaká jako generální manažerka hotelu. Pak jsem tady měl vlastně Radka Jaroše, který taky už několikrát vlastně v Africe byl a vlastně říkal, že první ta jeho zkušenost byla jako strašná, říkal, že už se tam pravděpodobně nikdy nebude chtít vrátit zpátky, ale porušil to a už tam několikrát byl. Pak jsem tady měl vlastně Toma Jurku, spisovatele, ten vlastně tam nějakou se svojí přítelkyní bývalou procestoval celou Afriku, asi nějakých 8 měsíců. Hodně se pohyboval, jako řekl bych, na hraně a hodně vlastně mimo ty turistické oblasti a bylo to pro ně taky vlastně nepříjemné. Já jsem to četl v jeho knížce a říkal jsem si, tyjo, tam se mi asi jako úplně nechce. A teď tady mám tebe a ty říkáš vlastně, že to bylo super, tak já nevím, tyjo, kde je pravda. Já mám ráda vystoupit mimo nějaký svůj komfort. Já to prostě fakt mám hrozně ráda. Říkám, občas na to nadávám. Jo, teďka jsem tady vysmátá, zase jsem dlouho v Africe nebyla, dlouho pár měsíců. Ale svým způsobem já jsem fakt zjistila, že není Afrika jako Afrika. Jo, neberme teďka Egypt, Tunisko, takový ty jako velice turistický destinace, ale třeba Zanzibar je pro mě už jako no-go. Já už bych tam nejela, protože tím, že tam jsou taky ty turisti jako hodně a přesně máš tam spoustu rezortů, spoustu hotelů, tak oni tě snaží prostě odrbat na každém místě a není to ta Afrika, kterou ty chceš zažít. Pak jsem ale právě odletěla do Etiopie, kde jako my jsme nepotkali jedinýho turistu, vlastně až ten předposlední den na jihu jsme potkali takovýho jako staršího pána, který prostě v důchodu si chce procestovat celý svět, tak to byla jako super zkušenost, ale to bylo něco úžasného. Já jako nedokážu popsat, ale my jsme měli prostě s kolegyní právě z Oktagonu batoh, jeden. Potom jsme měli jeden jediný batoh, kde jsme měli techniku, takže jsme měli jako 3 batohy. Spali jsme ve stanu, občas bez stanu, jo, že spíš prostě normálně jako bez stanu na madračce. Jíš jakoby to, co máš, ale pane bože, jako to byl tak jako čistá radost, zároveň čistý zážitek z toho. Neměli jsme signál 4 dny, bylo mě to úplně jedno. Hráli jsme si tam s dětma prostě s pastelkama, dali jsme jim úplně všechno, co jsme měli. A bylo to fakt skvělý. Mm-hmm. Jak tě napadne, prosím tě, vycestovat s baťuškem do Etiopie zrovna? Já jsem viděla nějaký video o místních kmenech a potřebovala jsem tam být taky. Prostě já tak jako jednou za čas mám takovou jako chvilku, že se prostě dívám, nebo třeba ležíš, prostě díváš se na ty reelska, když jako snažím se to nedělat tak moc a přesně takhle něco najdu, začnu si o tom číst, to je to nejhorší, když si já začnu o něčem číst, jo. A teďka si začneš o tom víc vyhledávat a teďka tam najdeš něco a tam si řekneš, to je fakt hustý, jako že něco takového na této zemi je. Teďka jsem se začala číst hodně o Velikonočním ostrově, trošku se bojím, že si udělám výlet, ale to nevadí. A
takhle to právě bylo s tou Etiopií. Já jsem sestavila itinerář a s kolegyní právě, která dělala dřív stříhačku v OKTAGONu, tak prostě si vzala foťák, vzali jsme drony a letěli jsme. Mm-hmm. Děláš si přece jenom nějakou třeba jako rešerši předtím, než tam jako jedeš, krom samozřejmě načteš si něco o té zemi, ale přečteš si třeba i co je potřeba, čemu je dobrý se třeba vyhnout a tak dále. Kdo je připraven, není překvapen. Jo. Není to úplný punk jako. Zrovna v té Africe, už i díky té Tanzánii, kde jsem právě byla úplně jako první destinace v Africe, tak jsem si uvědomila, že ty fakt musíš být připravený, protože je to i hloupost letět na takový místo a nemít jako vyzjištěný ty nejmenší detaily, protože je teda fajn sledovat i pár lidí, co tam už byli, což zrovna v té Etiopii bylo hrozně těžký, protože jako z Česka jsem neznala nikoho a plus do toho, když si hledáš ty zahraniční profily, tak jako i tam jsem našla toho fakt hodně málo, což jako tím víc mě to lákalo, že když tam nikdo nebyl, tak Horáková tam pojede. A jako určitě hledala jsem si toho jako co nejvíc, co se dalo, ale ve finále vždycky zjistíš, že je to všechno jinak, ale prostě tu Afriku já mám zafixovanou, takže fakt se snažím jako udělat si tu rešerši fakt jako důkladnou, radši ať si o tom načtu víc, než abych potom byla někde jako uprostřed džungle a nevěděla co a jak, no. Mm-hmm. A další věc, co mě napadá vlastně, jak ty pracuješ nějakým způsobem se strachem a vlastně s tím, že ty jako vlastně žena vyjedeš takhle jako sama do světa. Nemusí to být jako nutně třeba v Africe, ale pro mě jako by ta Afrika působí docela jakoby nebezpečně, takhle jako pro solo travelerku. Jak ty s tím vlastně pracuješ? Nebo je to takový prostě jako stigma, že to tak vlastně v finále není a něco tě může překvapit třeba i jako tady v Praze, prostě v Česku? Vždycky, když mě babička moje říká, že prostě jsem blázen, že jedu takhle třeba do Afriky, tak já se jako víc bojím, že mě tady v Praze zajede auto na ulici, než že se mně něco stane v Africe, jo? Jako já to zaklepu, ale prostě hodně je to o komunikaci. Já si myslím, že když s lidma jednáš s respektem, jednáš s nima hezky, máš nějakým způsobem prostě dobrou karmu, že jako neděláš lidem na schvály, takže to prostě na tebe taky nepůjde. Jo? Jako je tohle zase takovej naivní názor možná, ale co chceš jinýho dělat? Prostě jako ty si můžeš maximálně jako vyzjistit toho co nejvíc, ale jako kdo se bojí, nesmí do lesa, no. Kdybych se prostě něčeho bála a jela tam už jako se strachem, tak to prostě nemá cenu tam jezdit. Prostě ty potom se bojíš i těch místních, což prostě spousta lidí mě i říkalo, že by se bálo těch lidí, co mají v tom rtu ty obrovský disky. Není čeho se bát, jako ty lidi tam na tebe nevezmou prostě jako nůž a nepůjdou tě prostě zapíchnout, jo. Jako jasně, seš tam s nima sám, nebo je s jedním průvodcem, jo, takže do většiny tady těchto míst ty ani jako nemůžeš jet úplně sám, takže spíš musíš věřit tomu člověku, který tam s tebou jede a pak už prostě instinkt, no. Ale nepřipouštět si to, že už se ti jako něco může stát, vůbec. No jasný. Jakože já vlastně přemýšlím, kdy jsem se jako fakt hodně bála a bylo to fakt maximálně na tom hradě, kdy jsem si myslela, že tam mě zabijou, jo. Takže je to fakt o tom užívat si ten moment a vůbec si jako nepřipouštět ty špatné věci, jako mně se stalo jako tolik fuck upů na cestách, ale prostě co s tím chceš dělat, prostě vyřeš to a jdeme dál, jako vždycky to vyřeš, to je třeba jako moje pravidlo číslo 1, neházet ty problémy na jednu hromadu, vyřešit to, fuck up vyřešen a jde se dál, prostě když se nedá vyřešit, tak prostě nedá, dobrý, tak prostě víš, že se to nedá vyřešit, ale jdeš dál a nenechávat za sebou prostě tady ty zbytky a drobky, no. To už je super mindset, to je skvělý. Ale bylo v té Etiopii třeba i to, že vlastně ty místní lidi viděli poprvé jako bílýho člověka? Pro mě je vlastně tady tohle strašně hezká taková historka, protože my jsme přijeli do jedné vesnice na jihu Etiopie a ještě jenom, jako abych to zařadila, tak v Etiopii byla civil war, byla tam válka a kvůli tomu tam právě ani nejezdili turisti, což jakoby je problém, že jo. A my jsme tam přijeli a všichni jako pořád byli jako překvapení, že jako jsme bílí, že jsme hodně holky a že jsme sem přijeli. A přijeli jsme právě do takové vesnice, kde byly fakt malí děti, já nevím, byly 2, 3, 4 roky a oni z toho byli úplně hotoví.
já jsem se bála, že budou plakat, protože právě z Tanzánie mám zase zkušenost, že začaly děti plakat, protože se báli, kdo to je, když fakt byli úplně maličký. A tam byl přesně úplně jako opačnej ten výraz těch dětí. A my jsme měli tady jako spoustu bonbonů. Já jako jednu, ještě další pravidlo, co mám, nikdy nelez do Afriky bez bonbonů. Nikdy, ale fakt. Protože ty bonbony jako udělají tolik radosti, kterou bys nerozdal nikdy v životě někde po Česku, ale tam tu radost udělají. Takže právě jako vždycky s těma bonbonama těm dětem to dáš a oni tam prostě úplně rozzářený ty oči. Krásný zážitky. Fakt Etiopie je pro mě něco neskutečného a přesně i přesto, že se z toho měla respekt z té země, stále mám, tak vždycky, když o tom mluvím, tak úplně jako mám úsměv. Se rozáříš prostě. Jo. Kde vlastně, když už jsme u toho cestování, když já bych se pak ještě chtěl oklikou vrátit zase zpátky k tomu oktagonu, ale teď jsme hezky tak tematicky najeli na to cestování, kde vlastně jsou takový ty tvoje začátky, vždycky se na to jako ptám každýho hosta, kde vlastně v sobě probudil takovou tu nějakou vášeň pro to cestování. Cestuješ vlastně už relativně od mladého věku. Kdy tohle vlastně začalo? Vzpomínáš si i na ten první moment? Moje první cesta byla ve 13 na projekt Erasmus Plus na Slovensko, prosím tě, jo. A já jsem měla možnost, protože já jsem dřív hodně malovala a byl nějaký projekt Erasmus Plus, nikdo dřív nevěděl, co to je, že vůbec jako existuje nějaký Erasmus Plus mimo vysoké školy, že všichni si myslí, že je to na půl roku. No a tady tento Erasmus byl Počúvadlo se to jmenovalo, vlastně úplně jako konec světa a moleta, ale byli tam právě jako na ten týden Španělé, Portugalci, Litva, jako spoustu prostě zemí. A já jsem jako v tu chvíli věděla, že já neumím moc anglicky, protože mě bylo 13 a vždycky se mě všichni smáli, jako já to brala s rezervou, my jsme měli dobrou třídu, ale smáli za moji výslovnost v angličtině, že prostě neumím anglicky a tak dále. A protože jsem vždycky radši němčinu než angličtinu. A tam jsem zjistila, když jsem slyšela ty Španěly, že na tom nejsem tak špatně. Takže díky tomu já jsem začala víc mluvit. A tím právě fakt začalo moje cestování. Takže já jsem ve 13 si tam udělala jako spoustu kamarádů, prostě to je takový to jako čistý přátelství, že nic neřešíš a prostě máš spoustu kamarádů najednou po Evropě, jako kdo to může jako říct. A potom jsem jela na další projekt do Rumunska, potom do Španělska a takhle začaly moje začátky. Takže já jsem vlastně v rámci projektu Erasmus Plus procestovala část Evropy a potom právě tuším v 17 nebo v 16 já jsem se poprvé pohádala pořádně s mojí mámou, že jsem si koupila letenky na tajňačku do Španělska za mojí kamarádkou, která tam tehdy měla jakoby apartmán, že tam prostě pojedeme. A máma, no tak to rozhodně jako nikam nepojedeš, ale já už mám letenky, což se jako dá lítat, že ještě když ty není 18, no. A té kamarádce 18 bylo, takže jsme letěli, i přesto, že mě to máma nedovolila a myslím si, že teďka je vlastně za to ráda, protože tím jsem odstartovala tady tu celou moji jako cestovatelskou kapitolu, která doufám ještě, že dlouho bude pokračovat. Mm-hmm. Ale jenom pro přiblížení, bylo to hrozně fajn. Mě vlastně teďka napsala na TikToku na jednom reelsku právě s Milanem jako jedna holčina, že by jako strašně chtěla vlastně cestovat. Tam to bylo konkrétně na jazykový kurz. Mm-hmm. A že vlastně jako na to nemá peníze, což je pochopitelný, jako není to levná záležitost. A ty teďka vlastně narazila na ten Erasmus+, což vlastně ty jako na základní škole, předpokládám, že žádný peníze nemáš, to znamená, že to asi finančně tak náročný jakoby nebude. Co to je vlastně za program, jak to funguje, jak to třeba jde ještě využít? Projekty Erasmus Plus jsou vlastně pro lidi od 13, dejme tomu, že to nemá skoro žádnou jako vrchní hranici, nemusíš být ani student, můžeš vlastně jako jet i ty, kdokoliv a vlastně hradí to Evropská unie, takže ty máš budget na letenku, na jízdenku, ubytování a jídlo hradí organizátor, takže ty vlastně musíš jenom chodit na ty sessions, dělat tam ten program, jako který tam je vždycky na to daný téma, vždycky to je nějaký třeba problém zrovna jako aktuální Evropské unie, ono se to jako hodně liší, ale bývá to tak. No a takhle to vlastně je. Takže není to žádná dovolená, bacha na to. Jo, jako není to dovolená, musíš tam prostě chodit na ty sessions, takže bych to spíš brala, je to takovej kurz vždycky na nějaký jiný téma. Ale je to naprosto skvělý. Jakože sorry, ale já jsem jako měla možnost ve 14, v 15 jako cestovat třeba 3-4 země jako ročně. Což pro mě bylo jakože zadarmo, jako prosím, cože, jako jak je to možný. A pak jsem se i snažila tady ten mindset jako předávat dál, ale právě proto říkám, že v dnešní době, jak je prostě všeho strašně moc a lidi si jakoby ani neváží spousty věcí,
tak je hrozně smutný, že to třeba ani tolik Čechů nevyužívá. A je to prostě, já jsem vždycky jako naštvaná, když vůbec něco takového jako poslouchám, protože mě to otevřelo dveře 100%, ale oči. Hlavně mě to otevřelo oči, že můžu dělat opravdu, co chci. Jo, v dnešní době ty mladí lidi, pane bože, teď jako my máme jako takhle 2 ruky, kdo jako, dobře, jako když to řeknu, když je člověk zdravej a nemusí prostě se ohlížet na jiné věci, tak prostě fakt může dělat cokoliv, jako cokoliv na světě. A tohle ti ten Erasmus jako fakt ukáže. No. To je hezký, takže v nějakých vlastně 13, 14, 15 si tohle vlastně uvědomíš, že ten svět je velký, že ty možnosti jsou jakoby neomezený. Nastartuje to vlastně nějakou tvojí vlastně cestovatelskou kariéru, která tě de facto dovedla vlastně až tam, kde seš teď, jo? Což je fakt hustý. A já si myslím, že když bych fakt tenkrát na to Slovensko nejela, tak ani jako by se 99% věcí jako v mém životě nemuseli stát, jo, protože ono to jako třeba by se našly jako jiný cesty, ale já vím, že moje máma teďka už jako to má taky jinak, ale ona mě říkala, nemůžeš být na 2 místech zároveň. Musím, jo, protože když jako cítím, že tam chci být, tak prostě z nějakého důvodu tam asi mám být a já vím, že jako teďka jako hodně lidí prostě, že nemají čas tohle, ale na co chceš si ten čas uděláš. Já úplně nesnáším, to je jako jedna jediná věc, kterou fakt nesnáším, když jako mě lidi řeknou, že nemají na to čas, nebo jako, že si nedokážou vytvořit prostor na to, aby nějakou aktivitu dělali. Hele, kdyby si to fakt hodně chtěl, vždycky si ten čas najdeš. Takže takhle já to beru třeba i s tou školou, já to prostě chci dodělat, takže ano, i když prostě na to nemám čas a mohla bych to prostě takhle vyhodit z okna třeba ty 3 roky nějakého mýho studia, když jsem tam moc nechodila ani. Hele, když to chceš, tak se prostě kousneš a uděláš to. A můžeš u toho dělat i jiné věci, no. Jak ty to právě jako kombinuješ, když zase trošku přeskočíme, protože už si naznačila těch aktivit je fakt jako strašně moc. A jak se to dá vlastně zvládat? Nespíš nebo jak to máš? No zrovna ze včerejška na dnešek jsem moc nespala poslední týden, ale ne, jako já bych právě spíš řekla, že když tě to naplňuje, jo, když prostě, hele, nejhorší je, když si stěžuješ, jo, jako já, když prostě už si jako na něco třeba stěžuju, i třeba jako sama sobě v hlavě a jsem naštvaná, tak už jako vím, že to je jako špatný směr. Myslím si, že ještě jako nejsem ve věku, mě 21 a myslím si, že jako nejsem ještě ve věku, kdybych musela nutně jako vydělávat nějakou danou částku, kterou bych fakt chtěla mít každý měsíc na účtě a chodit do práce, která mě vyloženě bude srát. Jo, jako to nechci. Zatím. Jo, třeba se do té jako fáze dostanu, ale myslím si, že ještě jako teďka v 21, kdy prostě mám jako nějaký příjmy, dokážu se prostě sama uživit, postarat se a tak dále, tak chci fakt dělat věci, které mě baví. Protože ty možnosti mám. A co se týká jakoby nějakého časového rozpoložení, prostě člověk musí plánovat dopředu. To si myslím, že jako taková jediná věc, jako já jsem hodně jako člověk, který je yes man a když je jako možnost, tak řeknu na všechno jo, prostě jdem to vytvořit, ale já prostě mám papírový diář, fakt klasický starý papírový diář a mám to všechno napsaný, protože když bych to neměla napsaný, tak nestíhám fakt jako absolutně vůbec nic. No. Jsi organizovaný člověk, dá se říct vlastně díky tomu? Řekla bych, že teďka jsem ne tak moc už organizovaný člověk. Dřív jsem jako fakt fungovala jak hodinky. Teďka už třeba vím, že na nějaký místa nechodím tak na čas, jak jsem dřív chodila, že teďka už mám jako spoustu věcí jako víc tak jako na párku, že už si říkám, hele, když to teďka řeknu blbě, jo, i kdybych sem přišla o 10 minut později, jo, tak dřív bych si řekla, že to je hrozně hloupý, musím aspoň něco přinést, jako omluvy, jo, že hrozně by mě to trápilo. A teďka si jako říkám, hele, tak prostě počkej, jo, že dřív jsem tady ten mindset jako neměla a teďka už se jako snažím mít, že když jakoby hlavně teda jako především, když jako lidi po mně něco chtějí, tak já jsem se jako chtěla fakt rozkrájet pro ty lidi, protože jsem si říkala, ale oni jednou pomůžou taky mě, jo, že já jim jako chci pomoct a oni jednou pomůžou mě. Pořád v to naivně věřím, ale prostě už jako nejsem až tak moc jako přehypovaná jak dřív, no. Mm-hmm. A ta energie z tebe furt jde, člověče? No, nevím, jestli zrovna dneska je to takové, ale ne, jako já si myslím, že
fakt jako když se bavíš svým životem a užíváš si vlastně to, co děláš, ať už to je někdy, že se prostě nevyspíš, ale prostě ta akce byla dobrá, nebo pracovní akce byla dobrá, tak prostě žiješ z toho, žiješ z těch vzpomínek. Takže vlastně, když se to nějak přeložím, tak klíčem je dělat opravdu jako to, co tě baví. V tu chvíli to vlastně jako není práce, je to spíš jakoby nějaký koníček a ty věci vlastně děláš ráda a tudíž se na ně jakoby ráda uděláš čas. A pak mít prostě nějaký klasický kalendář a prostě tím se jakoby řídit. Že třeba, co se mně jakoby strašně často stává, tak tím, že mám vlastně normální práci, už mám prostě nějaký závazky, už máš třeba jako hypotéku, nájem, nevím, whatever, už jsi prostě něčem jakoby vázaný a teďka si ještě snažíš jako budovat si něco takhle jakoby bokem, což časově je extrémně náročný, ty víš sama, že ten podcast je taky docela náročný, že když to vztáhneme konkrétně na tohle téma, teď si řekneš, hele, teď budu hodinu stříhat a pak se budu věnovat třeba jako něčemu jinému, nějakému sportu, přítelkyni, nevím něco. A teď si říkám, ty už je konec, už je hodina za mnou, ale já jsem to vlastně vůbec nestihl. A teď to děláš dál a teď se to táhne a vlastně nestihneš nic z toho, co jsi měl naplánovanýho, víš? Já mám, když tak vlastně o tom mluvíš, tak už jsem z toho úplně ve stresu, ale ne, já mám jedno takový, nechci říkat tomu štěstí, spíš výhodu třeba oproti jako jiným lidem, že mám jako super zázemí. Jo, i přesto, že mě třeba jako vychovávala jenom jako mamka s babičkou a s dědou, tak jako mám domov. Jo, což jako si myslím ani jako nemůže říct každý, já myslím, že je to maximum a máš se kam vracet. Takže já jsem jako si říkala, že hele, kdyby se jako zatím kdykoliv cokoliv pokazilo, dám příklad, prostě přišla bych o všechny příjmy, nevím, jako něco, tak mám se kam vracet, mám se jako kam vrátit domů. Takže to byla taková jako první věc. Druhá věc, já jsem taky člověk, který si potřebuje furt něco budovat svýho a já jakoby nezvládám žít jako s myšlenkou, že se jako zastavím na místě a nebudu jako něco někam posouvat. To je jako můj takový problém, že fakt potřebuji mít každý den trošku jako něco novýho a já jako teďka prostě nemám žádný závazky. Jo, já mám třeba maličkou ségru a představa a to moje nějaký jako spolužačky už mají třeba i dítě jako malý, tak to jako nemá šanci. Jako vím, že ty se obětuješ tomu, že prostě žiješ jiný život, jo, takže tím, že ani jakoby nemám vyloženě v uvozovkách někoho, o koho bych se měla starat, ale musím se starat jenom sama o sebe, tak v tom je to o dost jednodušší, ale třeba jako budu tady sedět za rok a řeknu ti třeba úplně něco jiného, takže já si spíš myslím, že je to o tom, jako jak to člověk cítí. Není to vůbec o tom, jako říct si tak a já teďka musím cestovat. Jako nemusíš, prostě dělej to, jak to cítíš. Prostě když něco musíš, tak tě to automaticky začne štvát. A tak je to i s tou prací. Já jsem jako, jakmile jsem měla něco, co jsem fakt jako vyloženě musela, i přesto, že moje kolegyně a šéfová jako vždycky mě říkala, ale vždycky jako se najdou věci, které ti jako budou štvát na té práci. A proto já jsem třeba radši hodila trošku jako krok zpět, šla jsem jako do oktagonu externě a neměla bych té zodpovědnosti tolik, ale prostě teďka dělám prostě to, co mě baví. Jo, takže i přesto, že jsem jako kariéristka, tak radši mám jakoby víc menších věcí tak různě, kde třeba obkoukávám. Já třeba nevím, jestli budu za 10 roků v oktagonu, třeba jo, třeba ne. Zatím je to pro mě jako velký jako smysl lomeno část mýho života, ale je to skvělý se dívat na ty lidi, jak fungujou. Mě to prostě tak strašně baví, jo? Prostě tam jsou inspirativní lidi, kteří ti hážou tu motivaci, protože většina je cílevědomá, chce prostě dotáhnout toho, nebo dosáhnout toho svýho, takže jako hlavně dělat fakt to, co toho člověka baví. Vím, že každý nemá tu možnost, ale já jsem tu možnost dostala a proto to chci dělat. No. A teďka, když jsi narazila vlastně na to nedělat to, že to musíš dělat, ale že to vlastně dělat chceš. Teďka, když se to třeba představím, jedeš vlastně někam do světa a nemáš to třeba přece jenom trošku jako v hlavě, že teďka musíš vlastně z toho udělat nějaký jako videa, musíš to dělat nějaký posty jako na Instagram a tak? Hele, vlastně jako určitě se jako párkrát stalo, že jsem si třeba, já nevím, že jsem měla, nebo mám nějaký partnerství s někým, jsi unavený, chceš si prostě lehnout, ale musíš to poslat třeba na schválení. Jasně, že ti to trošku jakoby štve. Ale to jsou takové malé věci. Jo, já bych řekla, že
nemám to tak, že jako třeba jedu někam do světa, tak musím udělat 10 videí. Prostě tak, jak to budu cítit. Jak to budeš cítit. Jo, jakoby přijde mně něco zajímavého, tak se to píše sama ten voiceover. Víš, jakože já si myslím, že já třeba poznám, že bude dobrý video tehdy, kdy jako si ten voiceover nemusím psát. Jo, že prostě vím přesně, co řeknu, protože to bylo tak sakra hodně zajímavý, že prostě to hodím jako z jedničky a ty lidi to bude zajímat. Ale když to prostě to jako ze tebe tak jako leze, to jak bakalářka. Jo, to je třeba věc, která mě fakt jako vadí, nebo doufám, že to nebude někdo poslouchat ze školy, ale to je jedno. Ale je to tak, já jsem teďka říkala svýmu jednomu panu učitelovi nebo profesorovi, jsem mu říkala, že já nechci psát tu bakalářku, že to hodím pod postel a nikdy už to jako neuvidím. Já to chci psát jako na něco dobrýho. A on, ale jako slečno Horáková, to budete mít otevřený v tom ISu, na to se bude moci podívat kdokoliv. A já, no ale to je pro mě furt ten šuplík. Já chci, aby to mělo nějaký přesah, že když už nad tím budu trávit tolik času, což je pro mě úplně jako... Hlava mě bolí z toho, když to říkám, ale když už, tak prostě chci si jako pročítat ty věci, co mě zajímají, no. Prostě jakoby netrápit se tím až tak moc, no. Aby to k něčemu bylo. Přesně, prostě, aspoň, když už to nebude bavit mě, tak ať to baví aspoň někoho prostě z té dané bubliny, no. A mám třeba stejný problém, jak jsem se bavil, já vlastně dělám toho projekťáka a mě hrozně jako trhá srdce dělat nějaký věci nebo nějaký dokumenty, kterým jsou k ničemu, který si nikdo nikdy nepřečte. Je to prostě úplně jako, že ztráta času, víš, ale někomu to třeba vyhovuje, že prostě, já nevím, no, to je prostě fakt jako hrozně různý. Já bych to spíš řekla, že jsou lidi, kteří jsou skvělí zaměstnanci, kterým prostě zadáš práci, oni to udělají a mají vlastně radost, že to udělali. A nepotřebují vlastně vůbec ani vědět, co s tím dál bude. Hledá ten smysl. A potom máš lidi, kteří jakoby chtějí vědět, proč to měli dělat. A já jsem prostě jakoby ten druhej. Já jakoby jsem ráda, že jsem třeba i v tom oktagonu, protože spousta lidí mě říká, že proč jsi v tom oktagonu, proč máš jakoby ještě práci, že si můžeš dělat jenom sama na sebe. Jako jo, můžu, ale zase jako jsem říkala na začátku, je to ta disciplína. Takže jako já jsem ráda jako naučím tu disciplínu, ale přesně to, co říkáš, jako když nevidím v něčem ten smysl, proč to dělám, tak jako já když vidím, že do něčeho se už jako takhle kopu, tak vím, že už to bude blbý, protože já do toho nedám 100%. Mě to bude jako štvát, když to dělám a to jako není dobře, no. Takže jako to už bychom jako zacházeli do velkých detailů, ale já prostě vím, že jsem teďka jako aktuálně jako ve fázi, že když mě to jako nebaví, tak vím, že to nemá smysl, no. Kdy se v tobě probudila vlastně ta touha natáčet vlastně nějaký věci z cest a tak dále, když ses vlastně stala nějakou, řekněme, travel influencerkou, nevím, něčím takovýmhle? Tak to bych ti pravdu řekla, já nevím, protože já jsem tak spíš jako dávala ten můj příběh ven, že by byl covid, to jako když viděla moje učitelka z němčiny, tak to, no nechtěla bych vidět ten výraz, ale já jsem vždycky dala tak jako počítač na stehna, řídili jsme, jo, pohodička, žádný stres, jo, online hodina a začala jsem to tak jako postupně dávat, jsem nikoho nezajímala absolutně, ale začala jsem cestovat. A tehda, ještě po tom covidu, nebo i v covidu, se prostě dali sehnat letenky za 20 €. Jo, prostě úplně jednoduše, jako z Vídně, já mám Vídeň prostě za barákem, že jo, pomalu. Takže prostě pro mě, já jsem si lítala z Vídně, byla jsem jako šťastná jak blecha. A lidi, co, jako za 5 kilo někam. Takže to jsem sdílela, takže to bych řekla, že je ten začátek, ale jako já jsem vždycky chtěla být před kamerou, nebo minimálně já jsem měla nějakým způsobem touhu a sen být vidět. Jo, jakoby nejsem úplně člověk, který by chtěl být třeba jenom za kamerou a fotit někoho, ale chci být trošku jakoby středem pozornosti, to já vím o sobě. Nevím, jako do jaké míry se to třeba změnilo jako po zrácích, že teďka už jako spíš nechci být jenom já jako já a obličej, ale spíš já a nějaká myšlenka nebo nějaká cesta. Ale vlastně nevím, jako kde se to tak jako vyhouplo, jo, protože ono to šlo tak jako hodně postupně organicky i ten Instagram, že když jsem měla jako 10 sledujících, říkám, někdo chce vidět jako moje cesty
No a teďka už těch lidí je tam o něco víc a ty lidi to fakt jako zajímá a já tam mám jako Vánoce úplně jako každý den, když prostě vydám video a ty lidi to fakt jako baví, no. Fakt mě to jako, že jako dělá mi to dobře, když ty lidi mě napíšou třeba, že viděli nějakou cestu do Španělska a teďka tam jsou a pošlou mě fotku, my jsme tady prostě, protože jsme viděli to u tebe na Instagramu. To je prostě skvělý. No. O trošku víc jich tam máš jenom. o trošku, no. Ale dá se vlastně ještě teďka tady v té době vybudovat opravdu jako sociální sítě z úplný nuly do prostě, já neříkám, že to musí být vyloženě třeba 100 000 nebo přes to, jak máš třeba ty a nechci se úplně fixovat na ty čísla, protože já si myslím, že to nutně úplně jako nic moc jako neznamená, jo. Ale dá se vlastně fakt jako vybudovat to úplně z nějaký nuly někam, co si ty třeba vysníš. Nápad. Musíš mít nápad. Když máš nápad, můžeš cokoliv. Ale já bych řekla, že jako v dnešní době, kdy sítě jsou přehlcený, jako ten český trh bych řekla, ještě není, že až tak strašně moc přehlcený, ale prostě musíš mít dobrý nápad, když jako nemáš něco novýho, co chceš předávat a hlavně ty musíš něco předat. Ty lidi si to chtějí uložit, ty lidi si to prostě chtějí přeposlat a tak dále, což právě proto já z toho důvodu jasně, občas tam dám nějaký jako bizár z cesty, nějaký fuck up, aby lidi viděli, že to není všechno jenom tak růžový, ale snažím se těm lidem dávat nějaký tip. Neříkám, že vždycky je správný, je to prostě tip podle jako mě a podle toho se řídím, jo, protože já jako se snažím dávat na Instagram to, co mě by zaujalo. A já vím, že jsem hrozně náročný divák, mě jako nebaví moc věcí. Nebo na sítích, jo, že jako málo který profil si řeknu, tyjo, dobrý. Fakt dobrý. Málo. A když vím, že jako mě by to uspokojilo to video, tak si řeknu dobrý, tak to tam dám. Většinou jako to funguje, no. Ale většinou, když si jako říkám, že u toho že to třeba sestříhám, udělám to a říkám si, tak jako, že uvidíme, jestli se to chytne nebo ne, protože spousta lidí to tak dělá, že prostě nasází 10 videí a jedno se chytne, tak to tak nedělám, no, že jako fakt snažím se dávat, že to, co mě by tak jako, že bych se jako na to potřebovala dodívat, a udrželo by to tu pozornost třeba té 1 sekundy, tak to tam hodím, no. OK. Že se kolikrát stane třeba i v té postprodukci a tak, že si řekneš, to není to dobrý, nebavilo by mě to, tak to tam prostě nedáváš. Že super, nemáš to prostě pevně daný, že nevím, pondělí, středa, pátek, tam prostě něco dáš, aby to nějakým způsobem rostlo. Jakože já jediný co, tak samozřejmě člověk má nějaký jakože časy, že já vím, že třeba ráda dávám prostě v neděli, jo, takže třeba dneska neděle nic dávat nebudu, ale prostě jako jasně, každý má nějaký svůj systém, který jako mě upřímně nebaví takový ti jako marketingový mázy, kdy říkají, ano, když budete takhle postovat tady v tyto časy, tak vám to poletí. Já už bych neřekla, že už je to jako nějaký pravidlo. Prostě máš dobrý obsah, jako u značky je to něco jiného, když se bavíme o značce, tak je to jako fakt něco jiného, ale když je to jako nějaký tvůj brand building, tvýho osobního brandu, jako tvojí osoby, tak prostě musíš mít nějaký nápad, něco novýho, co ty lidi prostě zaujme. A taky myslím, že ta trpělivost hodně, že to není prostě ze dne na den, ale no to vůbec. Jako no. To přesně, proto třeba já mám i ten oktagon a proto mám dalších 10 věcí, které dělám, že kdybych měla jako jenom takhle sedět u toho telefonu a sledovat si čísla, jo, prostě který mají růst, no tak to bych jako, děkuju pěkně, proto třeba já ani jako nechci si říkat, že jako influencer je pomalu takový až jako zakázaný slovo v dnešní době, jo, protože všichni influencer, jo, to jsou ti jako blbečci před kamerama, za kamerama, jako někdy jsem se jako potkala s lidma, co si to myslí a proto jako já si říkám, ale dobrý, když ti to prostě hodí nějaký jako nový možnosti a třeba jako k tomu právě i práci lomeno zaměstnání super, ale pro mě, a to teďka ať se jako na mě nikdo nezlobí, pro mě to není jako plnohodnotná práce. Jo, nedokázala bych si představit sedět od pondělí do pátku doma na zadku a natáčet jenom videa třeba na TikTok, na Instagram a říkat si, já jsem prostě měla hodně práce, protože dělám jenom tohle. Tak to ne. Proto právě mám radši i ten oktagon, měla jsem třeba ten parlament, kde jsem se chtěla naučit trošku jako něco jiného, vnímat i třeba jiný profese a taky další věc, vracet se k nějakému původnímu zaměstnání nebo jako původním řemeslům, protože zase jako
Dneska je všechno v online světě, ale zase to všechno půjde do toho offlineu, jo. Já teďka natáčím hodně o tradici, o folkloru, o krojích, protože babička mě nechávala ušít kroj, Pavlovice jsou tím jakože hodně známý a jo, v tom vidím zase smysl předávat tu tradici dál a udržovat ji. Mm-hmm. Takže vlastně svými slovy, když by prostě teďka zítra se vypnul Instagram, tak ty se prostě z toho nezhroutíš, pokračuješ dál. Jako štvalo by mě to z toho důvodu, že pro mě třeba Instagram je místo vzpomínek. Mm-hmm. Jo, jako fakt, já si myslím, že pro mě je to spíš jako místo, že třeba když mám jako na letišti 5 hodin mezi přistání a zrovna nemám jako do čeho nebo nechce se mě spíš nic dělat, vždycky je co dělat, tak já si prostě hrozně ráda otevřu ty starý výběry a prostě podívám se na ty cesty. Takže pro mě je to spíš takový jako digitální album a taky jako komunita lidí, která vím, že je jako skvělá. Jako fakt mám ráda svoji komunitu lidí, protože třeba když fakt dám nějaký jako letenky, tak ty lidi mi prostě hned píšou, jo, že jo, já si to šla taky koupit, prostě stihla jsem to. A není to žádná taková jako toxic komunita, která by mě sledovala kvůli nějakému bizáru, ale prostě ba naopak. Doufám, že mě sledují kvůli té inspiraci a že třeba já je v něčem inspiruju a potom já se zase to inspiraci vezmu jinde. Skvělý. Myslím si, že to je jako hodně pozitivní nálada tam. A i tak to cestování a já teďka, když tě poslouchám, tak prostě je to všechno takový hrozně jako fajn, víš, takový až sluníčkový mě Jo, a no to mě právě říkal jeden můj kamarád, že jako nemůžu mít všechno moc sluníčkový, protože já jsem mu jako říkala, že každý den, to je takový jako můj mindset nějaký, jako že se snažím udělat někomu nebo něčemu radost. Jo. A myslím to v tom, že mě to potom udělá taky dobrý den. Dám příklad, ať už to je jít s babičkou na 2 hodiny nakupovat a jí to udělá hroznou radost, nebo fakt jako maličkosti, ale já si myslím, že ten jako podstata i toho jako života je dělat jako si radost maličkostma a radovat se z těch maličkostí, protože není to o tom, že si můžu koupit všechno dobrý, tak kdybych chtěla, tak prostě vím, že můžu prostě jít do nějaké práce, vydělat XY, rychle prostě udělat si něco svýho a prostě jet na to. Ale to tě prostě přestane bavit, nebo jako minimálně já to tak mám, že moje máma teda jako hodně říká, že jsem po tátovi v tom, že jako taky ho bavilo vždycky všechno chvilku a potom šel jako zase dál, což teda je pravda, jo, že jako nevydržím jako u jedné věci, že já prostě jedna se věc udělá, je dobrá, OK, další, jo, a zase další, takže i proto říkám, že já nevím prostě, kde budu za rok, jo, prostě kde se vidíš za 5 let, nevím, prostě je mě to úplně jedno vlastně. Jasný. A když my už jsme trošku jako tak nějak brousili, nebo jak to říct, brouzdali kolem vlastně toho parlamentu, přibliž mi taky vlastně víc tu zkušenost, protože to je taky něco, co nemá úplně každý. A svým způsobem je to zajímavý, byla si vlastně nějakou dobu v Bruselu, že jo, ty už to trošičku tady vlastně nakousla. Popiš mi, co tam vlastně, jak to vlastně vypadalo, co jsi tam dělala, takovýhle vlastně tvůj život tam. Protože tam už jsi byla nějakou dobu na jednom místě, podle mě. Jo. Brusel bylo první město, kde jsem vydržela tak dlouho. Nechápu. Jak dlouho, prosím tě? No, dejme tomu, že já jsem tam jako 2 měsíce fakt musela být nastál. Mm-hmm. Což je pro mě fakt dlouhá doba, jo. A pak jsem tam teda jako dojížděla ještě, ale dejme tomu, že ty 2 měsíce fakt jsem jako byla na tom jednom místě s tím teda, že jsem jezdila Brusel, Štrasburg. A pro mě to byla prostě zábava. Jo, jako lidi se mě ptají, a co si tam jako to... Pro mě to byla jako jedna velká show, protože já jsem o tom nevěděla vůbec nic, o politice 0. Já jsem to šla kvůli tomu, že mě zajímalo, jak se dělají projekty Erasmus+, tak jsem se dostala právě jako díky Dytě Charanzové k ní na misi, což vlastně na misi, na stáž. A jsi furt na Hradě. Já jsem pořád na Hradě, mise. A vlastně ta stáž mě jako ukázala, že je to hrozně těžký, protože já neumím francouzsky a spoustu věcí jako ve francouzštině. A začala jsem si uvědomovat, že já si tam musím najít něco, co mě bude bavit. Že mě to tam začalo jakoby neštvat, ale říkala jsem si, já nevím, jestli v tom budu dobrá prostě. No a potom jsem právě jako navrhla, že vám můžu jako pár lidem tam jako pomoct se sítěma. Že prostě všichni to tam máte úplně jako strašný. Já jsem většinou jako v tomto docela upřímná. A pojďme jako něco vytvořit. Teď jako vy máte strašně jako zajímavý životy, tak pojďme jako s tím tvořit. Takže dejme tomu, že já jsem jako dělala hlavně
i sítě, právě Dytě ze začátku, což jako byl takový nějaký jako můj vůbec začátek tam, protože ona mě začala brát na jako velice třeba důležitý meetingy, akce a já jsem se jako dostávala mezi lidi, že jsem si říkala, kdo to je, takže já jsem vždycky, můj den, jo, takhle vždycky jako vyjela s telefonem, podívala jsem se jako, kdo to je, zjistila jsem, aha, tak to je velice důležitý pán, tak dobrý den, jo, takže takhle to fungovalo, že já jsem spoustu lidí neznala, chodila jsem tam většinou prostě od 9 od rána do 5 do večera. Učila jsem se samozřejmě jako spoustu věcí, co oni dělají. Byla to super zkušenost, ale myslím si, že jako politika nebude ten směr, kterým bych chtěla jít. Mm-hmm. Byla bys třeba i ty jako pro, kdyby za tebou někdo přišel, oslovil tě vlastně, abys někomu vlastně z nějaký politický scény v Česku tvořila jako sociální sítě. Šla bys do toho? Samozřejmě záleželo by o tom, kdo to je, nebudeme se teďka bavit o někom konkrétním, ale jestli by to pro tebe bylo zajímavý, víš? Pro mě je zajímavá každá příležitost, která mě může opravdu posunout dál. Takže jako těžko říct, nedokážu jako vlastně odpovědět ano, ne. Tam hrozně záleží, jak já si sednu s lidma, jako já si myslím, že jsem jako člověk, který dokáže si sednout s každým, ale spíš jak se tobě nebo mně bude vyloženě pracovat s těma lidma, protože jedna věc, kdo ti sedí, ale jako, když s někým pracuješ, není to vždy jako procházka růžovým sadem, když seš jakoby sám na sebe, máš nějakou představu, kterou chceš předávat. Takže pro mě otázka by zněla, že fakt nebo odpověď na tu otázku by bylo, záleželo by, kam mě by to posouvalo a jak moc by to pro mě bylo zajímavý. Mm-hmm. Když už jsme u těch lidí a ty už to taky tady nakousla, že vlastně v tom oktagonu vy jste tak trošku jako rodina z tvýho pohledu. Já když to jsme se tam bavili vlastně taky na začátku, než jsme zapli kamery, a když jsem se díval vlastně na nějaký volný pozice vlastně u vás v oktagonu, tak já jsem si je čet a já musím říct, že to fakt jako z toho, co tam je napsaný, tak to není pro každýho. Dejchá na mě vlastně z toho to, že opravdu je tam jako extrémní důraz prostě a tlak vlastně na tu osobu a je to hodně vlastně v nějakých jako možná i stresový situace a tak dále. Dá se to tak prostě chápat, že tam jste fakt všichni jako extrémně prostě pracovitý lidi a je to fakt jako náročný prostředí? Nebo jak to vnímáš ty? Neházela bych asi všechny do stejného pytle. Je to určitě prostředí, který tě dokáže hodně posunout dál. A mně se líbí, jedna moje kolegyně říká, že spousta lidí na nějakých pozicích tam dokáže vybrousit z těch lidí prostě diamant. Jo, že z toho šutru tam vybrousí ten diamant. Takže prostě tohle je jako, si myslím, že je jako super definice oktagonu, že oni ti dají příležitost a ty ji prostě jako musíš využít a jít si za tím, dělat jakoby tu práci na ne 100, ale 110% minimálně a potom díky tomu se fakt můžeš jako vypracovat a jít dál, no. A co konkrétně tam vlastně děláš ty? Jakou roli? Já jsem teďka, tady mám i mikinu, Octagon Store, já jsem teďka v takovém menším týmu, jako by ta pozice se jmenuje Content Creator, no, tak to už jsou teďka jako skoro všichni, takže to ti asi moc nic neřekne. Já mám vlastně na práci jako hlavně focení třeba nových kampaní s fighterama, hodně focení třeba právě teďka jako našeho i novýho merče, který teďka jako jde právě jako hodně dál. A mě teda jako hlavně, co na tom baví, je to, že fakt v tom mém týmu mám špičkový lidi, kteří vůbec nejsou juniorní, jsou to fakt jako lidi, kteří už mají za sebou spoustu přesně tady těch stresových situací a vím, že oni mě připraví do toho třeba dalšího pracovního života úplně nejlíp, takže když bych jako měla říct, co tam vlastně dělám, tak se učím. Fakt se učím, no, jako ať už tam děláme jako cokoliv, jakože každý ten turnaj je něčím jako výjimečnej a vždycky se tam najde jako spoustu věcí, které jsou jako třeba i problémový, ale vždycky se to zatím vyřešilo, takže já se tam učím, jak se správně řeší problémy. Tak. Ale zpátky k cestám. Co teďka ty vlastně plánuješ dalšího, zajímavého? Je to hodně, ale co můžu prozradit, tak mám 3 sny, nebo
dohromady jako takový cestovatelský. Sokotra v Jemenu, tu jsem si splnila, Antarktidu a letět prostě do vesmíru, ale to už za pár roků asi možná. To úplně teďka ještě není reálný pro mě. Antarktidu si splníš příští rok, říkal Milan. Milan to tady už jako... No, on to propálil. No, vidíš to, tak ty už to víš, no jo, no, takže já bych si chtěla splnit Antarktidu, no, jako teďka už nějakým způsobem mám přesně tu rešerši, takže jsem teďka ve fázi rešerše. Snažím se prostě nějakým způsobem zjistit možnosti, nemožnosti a tak dále, ale jinak těch cest bude teďka fakt hodně, čeká mě Vietnam na 3 týdny, Bolívie mě čeká, pokud mě čeká státnice, no, tak to je taky jako docela fajn cesta do Brna a pak mě čekají takový 2 cesty do Afriky, teda, který jako si ještě nechám v tajnosti, protože to není potvrzený, ale doufám, že to vyjde. Ale hrozně bych jako právě tady tímto odstartovala nějakou svoji, třeba chtěla bych něco napsat o Africe, takže teďka až si dopíšu bakalářku a nebudu tak muset přemýšlet nad tím, že musím něco psát, tady jsme u toho musím, protože musím, tak potom bych chtěla právě jako začít třeba něco svýho předat v nějaké třeba knížce o Africe. Super, plán je skvělý. Ještě mi prozrať, jak ty vlastně cestuješ? Je to podobně třeba jako právě Milan, že čekuješ nějaký jakoby akce, nějaký levný letenky, anebo jsi třeba vyloženě jako upnutá na nějakou destinaci? Pořád jsem asi v době, nebo pořád jsem ve věku, kdy můžu fakt být yes man, takže je mě to vlastně ve finále úplně jedno. Tím, že mám i jako super vysokou školu, kde mám jako především přednášky, ne tak moc cvik, tak nemusím tam být úplně jako každý den od rána do večera, takže když se něco najde, tak prostě dám koupit a odlítám. A prezentuješ se třeba ty jako nějaká jako batuškářka vyloženě, že jako cestuješ low cost, nejsou to žádný jako 5-star hotely, nebo hele, jak kdy? Kombinovaný? Jak kdy? Jako mám to radši, určitě to mám radši, nějaký destinace si to prostě nevyžadují, jako být tam s batohem, ale zjistila jsem, že fakt mě jako baví hrozně Afrika s batohem, jo, fakt mě to baví a ještě jsem teda zjistila, že bych si jako hrozně, nebo těším se i do toho Vietnamu, protože já jsem teda ve Vietnamu nebyla, ale taky tam je to jenom jako s batůžkem a mě baví prostě, že máš celý ten svůj život, tomu říkám jako na zádech. Jo, všechno, co potřebuješ, máš na zádech a můžeš jako seš strašně jako svobodnej. Takže já vždycky říkám, že já potřebuji být jako svobodná jakoby rukama. Jo, takže já nemám ráda tahat hodně, třeba jako když jsem vždycky jezdila do školy nebo do Prahy a měla jsem spoustu věcí v rukách, jsem byla úplně prostě utahaná ze všeho a je mě úplně jedno, když mám na zádech 20-kilovej batoh, to je mě úplně jedno, ale prostě mám volné ruky, jasně. Svět mi leží u nohou. Skvělý. Kolik máš vlastně procestovaných teďka zemí? Tak počkej. Já jsem posledně čet někde, že jsi zmiňovala nějakých 38, něco takového. Tak počkej. To je úplná blbost. Já se musím podívat, jo. Tak počkej. Máš deníček, jo? Mám takhle, jo. Celý sepsaný. Aktuálně jsme na čísle 59. To je hodně hezký, na to, že jsi říká 21, že ti je? Jako dá to ještě, jde to ještě nějak posouvat, nebo vlastně? Jasně, zemí mnoho, vlajek mnoho. Ale řekni mě vlastně, mám to tady taky připravený v té svý skromné osnově, co tě vlastně pořád jakoby žene dopředu poznávat, protože jakoby z mýho pohledu třeba je to furt takový, nechci říct stereotypně, že se to jako opakuje, ale že vlastně, že už tě třeba, když jsi procestoval tolik zemí, že už tě vlastně jako nemůže nic překvapit. Vždycky mě něco překvapí. Proto já úplně nepotřebuji jako lítat, dobře, teďka jsem se vrátila z Miami a chtěla jsem říct Miami, ale mě nebaví prostě města zatím. Jo, prostě mě baví divočina a tam tě vždycky něco překvapí. Jako sorry, ale vždycky. Jo, vždycky se tam něco objeví, co tě jako překvapí a proto to mám ráda, no. A dá se nějak vlastně říct v jednoduchosti, nebo spíš ve stručnosti, co ti zahraničí dalo? Zahraničí mi dalo snažit se pochopit lidi, vždycky. Mít respekt vždycky k lidem, že neexistuje, aby si někam přijel a neměl respekt třeba ke kultuře. A třetí věc je komunikace, protože vždycky se dá všechno vykomunikovat, když použiješ správný nástroje té komunikace a co dáš, to se ti vrátí, no. Jaký jsou vlastně ty správný nástroje komunikace?
Že každý si řekne jazyk, že jo, logicky. Nejenom to, je to, jak budeš vnímat toho člověka, jak bude vnímat on tebe. On je takový jako hodně ezo, jo, ale já prostě jako fakt vnímám na těch cestách, že ty, když tam přijdeš s pozitivní energií, tak ty lidi prostě na tebe nebudou hnusní. Jo, když potřebuješ pomoct a fakt jakoby přijdeš ale jako s pokorou, tak oni tě nevykopnou prostě oknem pryč. Takže když přijdeš za těma lidma, budeš slušnej a snažím se to jako takhle jako vždycky dělat na těch cestách, že když fakt chceš nějakým průseru, tak prostě zeptat se. Ale jsme Češi, že upřímně myslím si, že nás zajímají prostě peníze, financování a tak dále. Já už jsem tady vlastně zmiňoval ten příběh, kdy vlastně na holčina píše, že třeba by chtěla cestovat, ale úplně na to nemá peníze. Doufám, že jsme trošičku i nastínili, že tady jsou ty možnosti hrazený vlastně Evropskou unii. Ty se taky vlastně využívala. I vlastně díky tomu se dostala do toho Bruselu, že jo, si říkala, že jsi tam nějakým způsobem měla zkoumat vlastně ten Erasmus+, jak to funguje a tak. Ale jak ty si vlastně financuješ, jak jsi hlavně financovala třeba dřív ty svoje cesty? Bez práce nejsou koláče, jo? Pojďme si říct, prostě bez peněz do světa nelez, i přesto, že stačí troška, tak já jako obdivuju lidi, co třeba fakt mají jako 10 euro na účtě a někam jedou, jo? Protože já bych tohle nedala hlavně z toho důvodu, že prostě něco se stane, fakt něco se jako pokazí velkýho a jako toto mě nepřijde vůbec zodpovědný. I přesto, že jako někteří jsou jako úplně jako jiný hazardéři, ale toto mě připadá už jako hodně mimo. Jakože fakt znám lidi, co prostě řekli, já jsem měla 10 euro na účtě a jela jsem, takže jako ne díky. Ale co se mojí práce týče, hele, já jsem prostě od jak živa chodila do Vinohradu na brigádu. Takhle prostě byly moje první peníze, další byly v Galerii Vín, protože jsem z Moravy a tam prostě ta práce je, vždycky je tam práce, takže já jsem fakt jako moje 15., 16., 17., 18. léta, jako ty 4 roky trávila každý odpoledne, když jsem byla jako doma v Pavlovicích, tak fakt jako každý večer, každý odpoledne jsem byla v práci a vlastně jsem za to hrozně ráda. Já jsem se naučila prostě s lidma mluvit, naučila jsem se s lidma komunikovat a hlavně jsem prostě si vydělala peníze, který potom jako sloužily hlavně na ty cesty, na letenky. Já jsem v životě nedostala prostě od mámy jedinou korunu prostě na nějakou cestu, za což jsem taky ráda. Já jsem v podstatě jako mě vychovávala jenom ta mamka s babičkou, takže ty možnosti jsem vůbec neměla jakoby od nich. Jo, lidi vždycky, jo, tak to bude určitě od rodičů, no, tak špatně. Ale jo, prostě říkám zase, já jsem tu možnost měla chodit do práce v hodně nízkém věku. Měla jsem jako super prostě brigády skoro každý den. A díky tomu jsem možná i vlastně jako měla možnost jako vůbec někam jet, no. Ale moc děkuju, ale si myslím, že jsme probrali tak nějak všechno, co jsem tady měl vlastně na tebe připravenýho. Věřím, že ohledně těch financí a tak dále bychom se dokázali bavit ještě hrozně dlouho. No, mě třeba zajímá tvůj názor, ještě takový poslední věc, nebo jedna z posledních věcí. Vnímáš ty třeba teďka, když fakt máš hodně procestováno, že se tady prostě v Česku u nás jako fakt extrémně prostě zdražilo? No, zdražuje se skoro všude. Jo, jako já bych asi úplně nechtěla porovnávat Ázii, nebo jako třeba, jo, lidi, však v Africe je levno. No, tak to jste asi jako byli možná v Egyptě na all inclusive za 15 000, jo, protože jako Afrika je ba naopak, jako když někdo někam jde strašně drahá, jako Ázie je super, jo, to je jako na baťuškaření paráda. A jasně, jo, jako je tady draho, ale zase na druhou stranu prostě no, to je jako takový škaredý říct, jo, ale mě třeba hrozně štve, že prostě práce typu lékaři, sestřičky, hasiči nejsou placený jako tak dobře a potom se musí tady řešit to, že prostě nejsou peníze jako na základní věci, na nájem a tak dále. Já to sama vím, když jsem tady hledala v Praze nájem a věděla jsem, že prostě nájem by mě stál přes 20 000, tak jsem si říkala, OK, ale prostě jako to sama neutáhnu, jo, takže hele, každá mince má 2 strany. Zas prostě otázka je, co lidi dělají za práci. Štve mě to, že prostě nějaký jako třeba fakt to zdravotnictví je placený tak, jak je placený, to je jako za mě průser v Česku. Potom ty lidi odchází do Německa a tak dále, o tom se asi vůbec nemusíme bavit, ale abych to prostě zakončila, jaký si to uděláš, takový to máš. Jo, prostě říkám to jako všem, pokud tě to fakt hodně štve, tak prostě odejdi, udělej ten první krok a prostě změň to. Jinak to prostě bude pořád ten stejný systém. Souhlas. Co pro tebe znamená úspěch?
úspěch je za mě být šťastný každý den. Fakt jako, že ať už děláš cokoliv, je to jedno, ale když jsi šťastný, když jsi prostě spokojený s tím, jaký život prostě vedeš, jsi spokojený, jaký člověk seš, a nemá to, si myslím, vůbec žádný tabulky, kdo je dobrý, kdo je špatný, prostě podle sebe. Tak si myslím, že je to jako úspěch. Mm-hmm. A ty seš už úspěšná? Ještě spousta much tam bude. Ale máš dobře nakročeno k tomu. No uvidíme, hele, třeba se potkáme za 5 roků a budeme si říkat něco jiného. Tak jo, napíšu si, že za 5 let tě pozvu a uvidíme, Dobře. Kam se posunul, jestli tady ještě budu nahrávat, to je taky otázka samozřejmě. Saro, dík moc, já jsem si to fakt užil, předala si za mě skvělou pozitivní energii, nastínila jsi vlastně, co děláš a je toho fakt hodně a je vidět, že to prostě jde stíhat a jde to ještě stíhat s takovouhle jakoby s úsměvem a je to prostě skvělý to, co děláš, takže držím ti palce, ať se ti daří a doufám, že jsi to užila i ty tenhle rozhovor. Děkuju moc, díky za pozvání. Není zač a děkuji vám, že jste doposlouchali tuhle další epizodu. Určitě, kdybyste měli cokoliv a nějakou otázku na Sáru, neběžte se napsat do komentářů nebo přímo to běžo na Instagramu. Myslím si, že dostáváš zprávy celkem často a odpovídám na všechny, pokud nejsou žádný oplzlí, jo? Skvělý, tím to uzavřem. Mějte se krásně, zase příště. Ahoj.